Čau. Já mám normálně dneska takový problém s tady těma botama. Mně se u nich pořád rozhazuje tkanička a vůbec nevím, co s tím. A náhodou jsem tady potkala kamaráda Pavla. Čau. Ahoj, ahoj, ahoj. A já doufám, že mi s tím trošku pomůžeš, protože já už nevím absolutně, co s tím. No, je teda pravda, že vlastně já jsem ten problém řešil kdysi dávno, když jsem byl menší. Mm-hmm. Jsem se pořád musel sklánět a sedat se a tohle. Mě to strašně bolest záda, mě to strašně nebavilo. Asi jsem trošku jako línější, že jo? No, to spíš. No, takže jsem jako tak přemýšlel. Tak já jsem to jako udělal normálně, kdy máš také tkaničku, rozvázanou jako ty, že jo? Ano. No a teďka nahodíš nalevo. Nalevo. Napravo. Napravo. A teď přizvedáme nohu, jo? Ano. Teď si můžeš klidně chytit, aby se nám spadla. A teď třepeme, je to v tom ano. Třepání. Normálně, hezky třepeš. Počkej. A když se na to podíváme. No, super, ale to je trošku jako divný, nemůžeš to ukázat jak zpomalení, dobře, protože dobře, tak jak jsme to dělali, jo, takže nalevo začneš pak tou nohou. Děláš si ze mě srandu? Ne. Nebo jako co? Napravo. Ano. A pak vlastně už je to jenom v tom točení. A jdeš a motáš. Ano, a je to vlastně o tom pohybu toho kloubu na té noze. Jo, a hele, jestli to budeš dělat tak 10-12 hodin denně, prostě třeba 3-4 měsíce, tak se to naučíš a budeš to takhle švihat jako já. Takže klepeme 12 hodin, 3-4 měsíce a naučíme se tohle. Naučíme se to.